Možná by se zdálo, že byl minulý díl o ničem. Co na tom, když Jára s Lídou navštívili rodiče? Jenomže se z toho stalo samozřejmě drama a o to se postarala Jaroušova máma. Velice to jiskří mezi ní a Lídou, jenomže ta překvapení teprve teď přijdou. Máma totiž zjistí, že je Lída sestra z Ára, což je přímo terno pro Lazara jako Jára. Járův táta to je bohem taky trochu fláma. Uznejte, že je to role pro pana Goldfláma. Potom je tu Táňa, to je Jardy teta, co po smrti manžela už truchlí celý leta. Vyprávět ty anekdoty nemá žádnou cenu, za to se však podobá na Kerclovu ženu. Že je Táňa citlivá a s hudebním sluchem, nemá žádný problém při komunikaci s duchem. A když se duch spojí s další duší, rodina je spokojená, konflikty se ruší. Já jdu tady vrátit panu pošťákovi ukradenou braš. Jo, tak já to vyřídím. Ne, bohužel to se musí osobně. Jo, osobně, prosím. Co si to vlastně každý týden píšete? No nekecej, že ti to ženský ještě nevyzvonili. Ne. Pedometr. Pedo co? Pedometr. Neboli krokoměr. Taky bys si to měl pořídit, kamaráde. Protože až obejdeš země kouli, tak tě to tady kurevsky zářeje. To dovedou jenom pošťáci. Vy jste už obešel země kouli. Před 9 lety. Letos už budu mít druhý oběh. 40 075 kilometrů. To je 57 250 000 kroků při průměrné délce kroku 70 čísel. A nezvedá se ti tep? Zatím ne. Jadušku, promiňte. No. Co když jsme byli nahý? Huh? Co do nás? Zabouchneš? A co pak? Do tebe tak, Franto. Čeká na tebe policie. Tady vám ho vedu. Dobrý den. Dobrý den. Musíte dávat pozor, slečno. Já jsem hrozný trdlo, pane plukovníku. Ale nejste. Ale jsem. Vlastně jsem jenom strážmistr. Zatím. To nevadí. Chtěl jste se mnou mluvit. Jistě. Jaroslav, vidím? Jo. Vyšetřovatel uzavřel případ toho bezdomovce, který vám ukradl brašnu. Myslím, že tohle zase patří vám. Jsou tam i ty dopisy. Co s nima mám po tak dlouhý době dělat? Já nevím, máte na to nějaký předpis, ne? A ten chlap, víte, jak se jmenoval? Tak to vám neřeknu. Nesmíte, že jo? Je to policejní tajemství. Ne, slečno. Slečno... Soukenická. Ten člověk u sebe neměl žádné doklady. Nepodařilo se nám prokázat ani jeho totožnost. Nikdo ho nepostrádá a nikomu nechybí. To musí být hrozné nikomu nechybět. To vám se stát jistě nemůže, že, slečno? Soukenická. Dívejte, vrátili mi tu ukradenou brašnu. Zůstalo v ní pár dopisů, na který určitě někdo čeká. Co s nima? No co s nima? Normálně je se spožením roznést. To já jsem nechal jednou celou brašnu v metru, jo? Jel jsem za jednou paničkou do Dejvic. No, průšvík až na půdu. Prémie včudu, důdka, no hrozný. Představ si, našli je po 2 letech někde v nějaký vozovně, když malovali. A až jsem hodil poslední psaní do kastlíku, pak teprve jsem si pořádně vydech.
No. To je pošťácký syndrom, víš? Pošťácký syndrom. No, to mě řekla podniková psycholožka. Nic, normálně to roznes a uvidíš, jak se ti uleví. To je jako kdyby ses přiznal k vraždě. Tak to děkuju. Na, to jsem měl pro Wurma k Vánocům. Ať ti na něm kilometry přibývají. Děkuju. Pane Gercel, co tady děláte? Dej to pryč. Uzavřeli váš případ. Nikdo vás nehledal a prej nikomu nechybíte. Co je? Co se děje? Dělal jsem mi show. Říkám ti, dej to pryč, ta taška, dej ji pryč. Pane Kerco, ta taška je jako magnet. Říkám ti, dej to pryč. Pane Kerco, co tam děláte? Tam nemůžete. Tam jsou listovní tajemství. Ahoj. Ahoj. Co se děje? Máma tam má nějaký lidi z radnice. Hrozně se hádají. Ahoj. Všiml jsi, že mám nový účes? No jo. A líbí se ti to? No, ale jo, ale promiň, já mám ještě 3 kilometry letáků. 3 kilometry? No, já rozhodl jsem se, že každý den ujdu 10. No, abych obešel země kouli za 11 let, jako pan Půr Krábek. Rozešla jsem se s tém. Tak to je mi líto. Tak, těšilo mě, pánové. Ale tohle není řešení, paní ředitelko. O takhle vážných věcech se musí jednat. Já už jsem dojednala a jestli dovolíte, já mám práci. Musím řídit tady tuhle tu poštu, ano? Tohle nikam nevede. Tohle to vede přímo k hlavnímu vchodu. Děkuji vám, pánové, těšilo mě. Ještě se uvidíme. No, tak na to se moc těším. Dobrý den, paní ředitelko. Dobrý den, Jaroško. No, mi děje se něco? No, co by se mělo dít? Celá se klepeš? Já jsem v pohodě. Jak to, že nejsi na přepážce? Aha, tak to už jsi v pohodě. Že to jsem od pošty 5714 kroků. Hele, to je pedometr. Od pana Půr Krápka. Jo, a nechceš udělat ještě pár kroků navíc? Pojď, něco ti ukážu. Neboj, táta je pryč, bude aspoň ještě 2 hodiny rozvážet stromky. Měl rád pana Wurma. On taky jezdil na mašině. Mm-mm. Ale myslím, že dělal nějaký zkoušky. A hlavně si chtěl koupit tady to. Já jsem si vždycky představovala, jak mě na téhle posteli někdo líbá. Naši měli taky takovou postel. Jo. Vždycky jsem si představoval, jak na ní dělám salta. Jardo, já jsem strašně ráda, že jsi tady. A neskusíme aspoň jedno? Co? No salto. Hezký.
Tati. Dobrý den. Prdnul mi chladič. Tak já asi půjdu. Promiň. Tomu nebudeš věřit, kluku. Musíš hned se mnou. Teď hned. Pojď. Teď? Teď je kam? Že má ke mně. Vyplivlo mě to v baráku. V jakém baráku? Ježišmarja, v jakém baráku? No v tom, na který jsem celou tu dobu nemohl přijít. Kde je? V mým? Hele, ta brašna a já, to je nějaký propojený. To je propojený. Hned tam musíme jít. Ale já teď nemůžu. Já jsem v práci, jestli jste si nevšiml. Pojď. Ten pes je zakopaný v tom baráku. Po práci. Já to cítím. Na tomhle schodě jsem chladil pivo. Musíš zjistit, proč mi toto vyplivlo. A kde je moje žena? Proč tady nebydlí? Co se tady stalo? No, ale já myslel, že jste byl bezdomovec. Ale nikdo se nenarodí jako bezdomovec, to si zapamatuj. Já, kamaráde, rozvážel tu nejzácnější komoditu na světě. Zlato? A jo, ovno zlato. Maso. Dřív to vyšlo na stejno, víš? Jo. No a když přestalo být moderní, být chudej, koupil jsem barák. Autodopravu jsem měl. Jste mi nikdy neřekl. No. Protože jsem si na to vzpomněl až tady. Ale proč jste žil na ulici, když máte takovejhle palác? Protože jsem se sem styděl vrátit. Ale to bys nepochopil. Co mi to překátrvalo přes tu brašnu? Mě to za sebe začíná zapadat. Hrgot mě učí v hlavě. Proč odsud nemůžu? Já tady nechci bejt. Je, pardon? Já myslel, že je tady volno. Ne, my už jdem. Teda já už jdu. Ne, klid, klid. Já si tady jenom něco odložím. Pro dva místa dost. Tak. Počkej, zeptej se ho. Prodával zelení nějaký málek. Ten by mohl vědět, proč se Marcela odstěhovala a kam? Prosím vás, nevíte, kam se odstěhovali Kerclovi? Žádnýho Kercla neznám. Ale kecáš. Ale pan Kercl vás zná, pane Mále. Jak jsi mi to řekl? No, jste pan Málek, ne? Kedlubátor Málek. Kedlubátor Málek. Lidi mi už jméno moc neříkají. Kercl. Jsem zdrhnul s nějakou ženskou. Už je dávno. Byla to místní štětka. Herečka to byla. A nevíte, kde bych našel paní Kerclovou? Ta nevím, někam se odstěhovala. Hledala práci nebo co. Co taky, tady už jí nic nepatřilo. On to měl Kercl posichrovaný pěkně už před svatbou. No a jestli...
ten dům byl zadlužený, bo já nevím, jak to bylo. Aspoň mám kde bydlet. Myslel jsem, že tady zůstane. Tak děkuju. Naschle. Počkej, počkej, hele, počkej. Ty o něm něco víš? O Kreclovi? Ne. No, tu máte. Děkuju pěkně. Tak naschle. Taky vám můžu zaspívat. Kde domov můj? Kde domov můj? Tak co, mladej? Už si roznes všechny ty nedoručený? Ulevilo se ti? Ještě jeden. Ukáž. To je přesně to, za co bych dal někomu 25 na holou. Pátá, no je to pátá, ne? Pátá. Dobře, ale taková ulice tady není. Pátá. Jo, počkej. Tady je zpátečka. Lesákova 4. Tak to hezky vrať a ať to poštou znovu a čitelně. Dobře. No, Lesákova, to je přece ulice na kopci tady za alejí. Vidíš, jak znáš cizí rajon. Dobře. Čekám na tebe u žabáka. Dobře. Přijdu. Pardon, já hledám nějakou Janu. Jo, Janička, to je dcera. Víte, nám na poště zůstal tenhle dopis a není tam adresa, tak jestli by jí mohla doplnit a poslat znovu. Jo, dobře, dobře. Tak děkuju, naschledanou. Naschledanou. To byla ona, kluku, moje stará. To není možný, kdy... Tahle se jmenuje Michalková. Ale Michalková se jmenovala za Svobodná. Přece poznám Marcelu, když jsem se s ní tolik let hádal. Ty tam musíš zazvonit znovu. A pane Kerce... Ne, vzpomeň si, co říkala ta kartářka. Říkala, že tady budou hnit tak dlouho, dokud... Fix. Dokud se vohnutý nenarovná. Ne? No jo, ale... Jo, musím ji odpustit, že jsem tu brunetu, jak jsem s ní tenkrát zdrhnul. To je to, co jsem vohnul. Žamba. No tak. A, že jste to vy. Promiňte, že ještě zdržuju, ale nemohl bych s váma chvilku mluvit. Se mnou? Mhm. No, tak dobře, tak pojďte dál. Děkuji. Dobrý den. Dobrý. To je něco s pruhem? Ne, Toňku, to je pro mě. Znám pana Kercla. Vy znáte Vaška? Mhm. To vás dost lituju. On mě za váma posílá. A co s ním je? My už jsme o něm neslyšeli asi tak 7 let. No, já myslím, že ho srazila tramvaj. Tondo! No? Tady pán říká, že Vaška srazila tramvaj. Podívej se, jak mi to trhá žíly. Podívej! No a co, je nějak zraněný nebo? No, svým způsobem. Ano. Čau. Ahoj. To ani nezabučíš? Jsem říkala u dveří čau. Čau? Takhle se u mě zdraví pubertáci na učňáku. Snad dobrý den, ne? Tak dobrý den. Nerozumím. Dobrý den. Prosím tě, Tondo, nech to. Hele, Jani, to tyhle pan jestli ještě přinesl nějaký dopis. Tak snad nás může alespoň pozdravit, je, ne? To je dobrý. No, vy jste ho přinesl zase mě? Zdravil. No, tam není adresa, kam to mám doručit, víš? Jenom pátá nebo... To není pátá, to je táta. Měli jsme úkol ze slohu, napsat někomu dopis. To byla jen taková čurina. Čurina? No. Jenom taková čurina! To mi nevadí, jak mluví? Já ji lisknu. Prosím tě, nech toho! Prosím tě, Janě, musíš říkat takovýhle slova.
Tak mi třeba napište seznam, nebo já nevím, co mám říkat a nemám. Dejte mi to třeba na ledničku a jak když půjdu do školy, tak si to přečtu. Že by ten seznam byl dlouhej. Všichni ve škole mluví sprostě. Do prdele, netřískej tady těma dveřma! Mami, ať táta neříká do prdele. Já se vám omlouvám. Tak prosím vás, a co se stalo s tím Vaškem? Je mrtvý. Tondo, tady pan říká, že Vašek je mrtvý. Ale Marcelo, prosím tě, necháš si tady valit do hlavy takový nesmysly. Ale... Potřebujete nějaký peníze, nebo nějaký předplatný. Přestaňte jí blbnout hlavu a dejte nám pokoj. Prosím tě, kdyby se mu něco stalo, tak by ti poslali nějaký oznámení. Teď nejste rozvedený. Tohle je soukromej byt. Kamaráde, nezdar. Tak já vám dám aspoň číslo, kdyby jste chtěla... Ne, nechtěla. Ale no, vidíš to. Je. No, zrovna padl gol. Já bych se neposral z toho svýho fotbalu. Tak píšte to na seznam. Ahoj. Dneska jsem to byla naposled. Jedu na brigádu do Paříže. Paříž je skvělá. Byl jsem tam párkrát za tátou. Tak to bychom se mohli vidět, kdybys chtěl. Možná. To byla jen legrace. Tak šťastnou cestu. Vive Paris. Au revoir, messie postier. Týdo! Tak na co čekáš? Běž za ní. Lído! Jak si ta moje Marcelka mohla začít s takovým idiotem? No. Viděl jsi, jak vychovává to jejich holku? Na holky se nekřičí, holky se rozmazlujou. Týda mi to nezvedá. No, ženský stek jak ředidlo do zítřka vyprchá. Lído? Jo, dobrý večer. No, vím, o koho jde. Teď? Jo, no, vím, kde. Tak já přijdu. Na skle. Vaše žena. Chce se sejít. Zabrala. Honem! Tak dělej! Na co čekáš? Já se vám opravdu moc omlouvám, ale on to jinak nešlo. To... Víte, on je Tonda takovej trochu cholerik, no. No, on by to nepochopil. Mně to nevadí. Pořád je to šťabejzna, co? Vy jste říkali, že Vaška, že ho srazila tramvaj. No, 18. No, 18. Prosím vás, jak to, že mě nedali vědět? To, teď my nejsme rozvedený, to říkal Tonda, jako... No, možná u sebe neměl žádný doklady. A ty už nemám 3 roky. Co já vím, tak žil na ulici. Vašek, to není možný, prosím vás. Vašek neusnul, dokud si neudělal svíčkovou k večeři. Ze 6. Ne. To nemůže být toho. Ale je. Já jsem tomu totiž asi špatně rozuměla. Víte, jak jste... Vy jste řekl, že vám to řekl sám? Mm-hmm, že ano. No, ale když ho přijedla tramvaj, tak... Já vím, že to zní trochu divně, no, ale... No to ano, to zní teda. Já ho prostě občas slyším. A taky vidím. I když je mrtvej, no. Prostě promiňte, ale to byla fakt strašná hloupost, jsem chodit, Tonda měl pravdu. Já jsem obyčejná ženská, ze mě si nemusíte opravdu dělat legraci.
Vždycky byla užvána. Ne, ale on je tady. S náma. Mhm. Ne, víte, on si myslí, že ho nenávidíte a kvůli tomu nemůže umřít úplně. Jako Vašek, jo? Mm-hmm. A jako můžete mi ukázat, kde? Kde? Kde je? Kde? Jako kde? No, on má... Víte, on by chtěl, abyste mu odpustila nějakou brunetu. Sabinu! No, Sabinu. To by šlo, ne? No, výborně. Víte co? Tak mu věříte, že jestli nemá odvahu přijít sám a posílá mi místo toho vás, tak je teda ještě ne, větší ubožák, než si ho pamatuju. Naschledanou. Paní Michal. $58,000,000,000,257,000,000,000 A je to tady, dámy a pánové, půr Krámek po druhé obešel země kouli. Výborně, půr Krámek je kanon. Tak dámy, na těch dalších 40,075 kilometrů. Na zdraví. Kolik ty tam vlastně máš? No, 78. Jo, 78. No, tak. To je pošta Prčice. Jarda došel do Prčic. 77,2 kilometru. Vítej u nás, Prčicích. Pani Turková už je tam dlouho. Tak, Jardo a na sedat, kousek tě svezu. Alegorický obraz, Jarda vstupuje do Prčic. To byla jenom taková legrace, paní šéfová. Zábava odborářů. Jarda je v Prčicích. Musím s vámi mluvit, se všemi. Teď hned. Zase nám chtějí přidat. Jo, hleda tak práci. No. Bohužel nic tak pozitivního. Právě jdu je od padlo. Generálního. Okay. Naše pobočka se ruší. Cože? Ruší? Co pak to jde? No, do měsíce sloučí naši poštu s poštou na sídlišti. Ale to je strašně daleko. No to mi nemusíte říkat. Já jsem tady teď přebytečná síla. Vás přece nemůžou vyhodit. Nabídli mi místo vedoucí oddělení. To jsem dělala před 15 lety. Já mám dvě děti. No já taky. Pane Purkrávku, vy a Jaroušek, vy přijdete automaticky i s rajonama. Paní Turková, paní Morávková a slečna Soukenická budou dělat na balících. A co tady kolegyně Bojanová? Je mi to moc líto, paní Bojanová. Jaroušku, pojďte s váma, potřebuji. A tam budou nějaký pěkný ženský. Když já si to bez těch našich čarodějnic vůbec neumím představit. Co ti chtěla Sadková? Musím vrátit byt. Patří pobočce. Asi mě šoupnou na sídliště. Třeba tam budeš mít nějakou pěknou sousedku. Dobrý den, pane Burda. Co mu je? Nevím. Nemluví se mnou. Jako ty se mnou? Já ti to vysvětlím, Lído. Nemusíš mi nic vysvětlovat, Jardo. Já to chápu. Ale já už se nechci trápit. Jednou v životě mi to stačilo. Nevybavuj se tam! Máme tu zákazníka. Rušej nám poštu.
Budu se stěhovat. Neseš něco? Nebo chceš koupit kytku? Ne? Tak se tady nemotej. Ne. Pojďte tady. Tak buď šťastný, Jardo. Podělal se ti. Tak. Luku, pane Kerco, co mám dělat? Nechce si to nechat vysvětlit. Já ti řeknu, co máš dělat. Všechno to dává smysl. A jaký smysl, když se mnou nemluví? Hele, představ si, je to přeci jenom kvůli tomu baráku. Marcela musí na policii identifikovat, že jsem mrtvej. Rozumíš, že jsem mrtvej. Já si teď myslím, že jste živý až moc. Protože když to udělá, bude barák její, chápeš? To je to, co jsem tady měl dotáhnout, zajistit ji, víš? Tohle se napraví a já odsud budu moc vysmáhnout. Jenomže ta se mnou teďko nechce mluvit, že jo? Si myslí, že jsem podvodník. No, tak na to musíme jít jinak. No, tak to bych teda chtěl vidět já. Přestuji jeho mamlase. Pracujem, chlapci, pracujem, bude se vám to v životě hodit. Můžu s váma mluvit? Kdo tě sem pustil? Hele, nech nás na pokoji, jo. Marcela mi říkala, že si vytáhl do nějaký hospody, čověče. No jo, pan Kercel mě o to poprosil. O co? Aby ses nám pletl do života? Ne. Řekni mu to o tom baráku. Pan Kercel chce na vás přepsat dům. Jaký dům? No, svůj dům. No, to určitě. Koukej, vyřiď mu, až ho potkáš, že mu vypráším kožich, až ho potkám já. Za všechny ty roky, co se na holky vybodl. A řekni mu, že jestli... Co je? Že jestli si myslí, že po tolika letech přijde k nám domů a holky si odvede, tak to, že se zatraceně mýlí. Jo? Holky? A jak jako holky? To jste kamarádi, ani se ti nepřiznal. Jana je jeho dcera. Byli 4 roky, když se ke mně nastěhovali. Předtím se potloukali všelijak. Zatímco pan Kercel si užíval svých prachů s děvkama. A to mi teda neřek. No, to se mu nedivím, ono se ničím chlubí. Kam pořád vejráš, čověče? A koukej mazat, koukej, honem, šup šup, než tě vynesou zuby. A věř mi, že to umím. Nastaranou. Co čumíš? Svařuj. No, jde ti to jak psovi pastva. Proč jsi mi to neřekla? To nebylo fér, Marcelo. To nebylo fér. Co mám teď dělat? Jsme dostali úkol někomu napsat. Probíráme totiž dopis. Tak ti píšu. Nemám adresu a tak píšu jen táta. Nikdy o tobě doma nemluvíme, taky nemáme fotky. Asi ses nerad fotil. Já myslím, že jsi odešel někam do Afriky, protože máma je někdy nesnesitelná. Chtěla bych, abys mě někdy slyšel, jak zpívám. Tondu to nezajímá, ten je vůbec hrozný. Taky bys mi mohl poslat nějaký dárek. Třeba mu šlo i krále z Chorvatska, jaký má Alena. Tvoje neznámá, ale milující dcera Jana.
Dobrý. Děkuji. Dobrý den. Je dobrý. Už jsem to všechno roznes. Tak to je dobře. A co ta slečna Soukenická? Ona neroznáší. Já vím, ale co o ní víte? No, počkejte, ona něco provedla? Ano, povídejte. No, ale já nic nevím. No tak, kde bydlí? No, v takový garzonce malý. Rodiče? Nevím. V poslední době spíš smutná, veselá nebo zádumčivá? No, taková romantická. No, romantická. Má ráda uniformy? To víte, že jo. No, rozhodně. Oblíbené jídlo? Tak všechno sladký. Aha. Květiny? Růže. Uh-huh. A prádlo? Modrá. Poslyšte, jak tohle víte? Měl jste snad dotyčnou po mně? Ne, víte, ona je spíš taková upovídaná. A navíc, pošťačky mají všechno modrý. V pořádku, tak. Děkuju. Jo, teď jsem si vzpomněl. Je snad zadaná? Ne, končí v 17:30. Máte intuici. Mohl byste pracovat u nás. Kluku! Pojď sem! Co je, pane Kerec? To musíš vidět. Ale co? Kdybys měla, má panenko, 100 dvorů a já jenom roztrhanou 100 dolů. Nebudeš má, není možná, ani ti to má panenko pán Bůh nedá. Nebudeš má, není možná, ani ti to má panenko pán Bůh nedá. Hřebíčku zahradnický, o růžičko voňavá, která k nádě zapomenu, když to není věc možná. Která k nádě zapomenu, když to není věc možná. Zapomenuli přec jednou, však mi lidi vzpomenou, že zbejvala upřímnější, když jsem chodil za tebou. Že zbejvala upřímnější, když jsem chodil za tebou. Tonda mi říkal něco o tom baráku, já teda tomu pořád nerozumím. A necháte mě to vysvětlit celý? Jo, jo, jistě. Tak pojďte. Tak už neplačte. On je teď rád, že ten dům bude váš. Hm? Prosím vás, vy jste říkali, že s ním pořád nějak jako mluvíte? Že se vám pořád nějak zjevuje, že s ním můžete mluvit? A myslíte si, že bych se s ním mohla i já popovídat? No. Jak bych moc chtěla. Jestli je ještě tady. Tady budeme bydlet? No,
nebo to taky můžeme bouchnout. Pane Kerco. Možná jsem měla jít sama. Já jsem se lekla. Pardon. Já půjdu vedle, jo? No, to uděláš dobře. Pane Málek. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, mladej. Nechceš zase zaspívat? Poslyšte, pane Málku. Nevíte, jak je to tady s tím barákem? Cigárko by nebylo. Janí, na nic nešahej, jo? Ať něco nechytneš. Janíčko, počkej na nás. Janí? Tady jsem. Pane Gerco? Tak co, tak kde je? Tamhle je. A kde? U komína. Tady přece. Tak už ji řekni, ať mi odpustí. Chtěl by, abyste mu odpustila. No dobře, no, tak já ti to teda odpouštím. Ale, Vašku, to nebylo jednoduché tě mít ráda. I když jsem ti chtěla říct, že to vlastně byly nejhezčí roky mýho života. No, škoda, že jsem ti to nemohla říct už dřív. Až teď, kdy už tě nemůžu vidět. Něco pro tebe mám. Je od táty. Ty ho znáš? Za ten dopis, co jsi mu napsala. To máš od něj za ten dopis, co jsi mu napsala. Vždycky mě uměl dojmout pacholek. A taky tě viděl, jak zpíváš. A je na tebe moc pyšný. A posílá ti pusu. Já jemu taky. Veliko. To je krásný. Měj se tady, kluku. Počkejte. To se už neuvidíme. Budu ti to chybět? Asi jo. A nepodělej si to tady jako já. Promiň, že jsem ještě lezu. Ale musím se stěhovat. Jsem může každej. Přivezem něco tvýmu tátovi. Mně se to tam nevejde, na sídliště je to malý. Ne. Tak.
A teď zrychlíme. Na trojku. No. Oh. Ty brďo. Ajde. Ajde. Tak počkej, patrý. Ajde. Pojď. Hele, koukej, tady dožene. Zavolej tátu. Upozornění pro cestujících na prvním nástupišti. Pozor při překračování kolejí. Hrozí poškození vlakových souprav. Tati, pojď sem. Opakuji. Pozor, pozor. V kolejišti zvedejte nohy z důvodu bezpečnosti vlakových souprav. Ale nemám čas na hovadiny. No. Možná se budou líbit malýmu. Jseš moc hodnej. Promiň, že jsem byla tak pitomá. Ale ne. Jsi skvělá. Kde jsou stromy a nádraží? Pojďme. Pokoj s kytkama. Na důchodce neumírá. To bylo dobré, paní Turková. Vím o místě, kde schání pomocnou sílu na účetnictví a nějaký to papírování. Mě už nevezmou někde ani jako uklizečku. Tam vás ale vezmu. No Jarda, říkám to nerada, ale má pravdu. Dneska už asi nikdo nezaměstná. Já vás zaměstnám. V zahradnictví. Rádi by to rozšířili a potřebují nový lidi. Jsi hodný, Jaroušku, ale já vím, jak se věci mají. Věk je známka jakosti. Ale to no prv. Budu tam dělat náměstka generálního ředitele. Jo. Na centrále? Ne v zahradnictví. Já nechci na centrálu bez vás. Ty bys mě vážně vzal. Právě jste udělala konkurs. Jo. Pane Purkrábek, já na tu centrálu nepůjdu. Nezlobte se. Co bych se zlobil? Aspoň se nemusím omlouvat. Já tobě. Počkejte, a vy taky nepůjdete na tu? Co bych tam dělal? Bez těch našich ženských. Bez týhle šatny. Takových spokojených zákazník z České pošty. A co teda budete dělat? To bys neuhádl. Jsou tam desítky ženských. Za desítky. Stovky. Samý mladý. Ti to dochází? Knihovna. Prosím tě, knihovna. Co pak jsem nějaká prachovka, abych se zakopal v nějaký knihovně? S tímhle tělem? Já budu dělat plavčíka. Cože? Plavčíka? No jistě, představ si, sedíš si, koukáš po holkách a oni tě za to ještě platěj. Tak to je skvělý. Víš, co je skvělý? Co? Že já neumím plavat. Vy neumíte plavat? A to chcete dělat plavčíka? Nikdo se mě na to neptal. Jediný, na co se mě ptali, jestli umím jednat s lidma. To, kamaráde, umím. To já umím. Ty
Pane Kerco? Co? Co jsi říkal? Nic, jen na něco jsem si vzpomněl. Ano, co? A tomu by si asi nevěřila. Mezi nebem a zemí stát se může cokoliv. Mezi nebem a zemí stát se může cokoliv. Co bolelo, už nebolí, co vonělo, už nevoní. A kdo se tlemil, už se netlemí. V tom zvláštním území mezi nebem a zemí, mezi nebem a zemí. Mezi nebem a zemí poletují dopisy. Mezi nebem a zemí poletují dopisy. A utahaní pošťáci, co nikdy nemají po práci, je roznášejí celý spocení. V tom zvláštním území mezi nebem a zemí, mezi nebem a zemí. Zemí, možná se nám vybaví, mezi nebem a zemí, možná se nám vybaví. Co řekli jsme a neřekli v tom přednebí a před peklí, kde sníme to, co jsme si upekli. V tom zvláštním území, mezi nebem a zemí, mezi nebem a zemí a nebem a zemí.